koukej, tady taková jako jeskyňka pro Máry. No. A jenom pro mě. A jenom pro mě. Se poblížíme. Se jdeme na pěnce. Tady je gnáhle. Jo. Kde to jsme, mamko? Na hradě Vánoční. Marek, kde jsme? Na hradě. Na hradě, na hradě. Byly rýsa na Valštejně, asi tady nějaký obrázky chodí. Jaký nějaký? Jsou to někdo pana Vlačina? Tohle jsem nasil já! Ačku, tamhle na tom hradě jsem byli včera. Tam tam. Tamhle naproti jsou takové dvě ježičky, tam jsem byli včera. Tohle je sakra, ale výška tady jdou, ale když se podíváš. Tak co jdu tady je, ne? Máte furt žere horůvky? Jo, mám tam jo. Jde zraněla.
tady nás čeká ještě jedna myší díra. Svalovec Marťa, svalovec Mára, odřenou rukou. Tak to jo. Tam chodí o poláně, mezi těma skalama. Nechci se zúčastnit? A tam je hezky vidět ten zámek Hrubá skála. Tady je příjemný pohádek. Tady už nepojdu, člověč. Ty se budu muset vrátit. Učil, a Marťa je vzadu. Chudáčka už nemůže. Marťa protestuje. Už ho bolijou nožičky. Mára ve 5 letech skoro ho dal. Tam ho taky půjdeme. Takže tam bohužel nemůže Marťa. Je přeškrtnutý. Dívej. On by rád, ale přeškrtnutý. To je chudák. Tak to běž zpátky a tady? Mareček to umí věc. On ví po žluté. Co tady zná? Já už to tady znám. Martě se nedrž, on vítá všude možný.
jedna ze všech stran, nedá se na něm vniknout. To na vás padne ta skála. Vidíte tu skálu na vrchu? No. Na tebe to spadne! Dobře zaklíněnej. Ty brdě, co to je? Martin! No, proč na tím jednou kusit, kterou dáme jít konečně?